Hirem? Sultáne? Když trávíš čas s jinými, tak já každý den umírám. Zabij mě. Teď hned zabij svou Hire. Co to děláš, Hirem? Co to znamená? Dodnes jsem se k tobě nikdy nechovala neuctivě. Podrobila jsem se kvůli tobě vyhnanství a pomluvám. Jak mi to můžeš takhle oplácet? Jak mi můžeš číst zamilované básně a být s jinými? Co je tohle za lásku? Den za dnem umírám za těmihle dveřmi. Vem si teď tu dýku a radši mě zabij. Co je, Nigar Kalfo? Proč tady stojíš? Hirem je u jeho výsosti. Nesmíte vstoupit. Bože. A kde ta se tu vzala? Mluv. Opravdu nevím. Nemohu tušit, co má Hirem v úmyslu. Spíš se vraťte, ať tu nečekáte. Tebe se budu ptát, co mám dělat. Já počkám tady. Jak se mi vůbec opovažuješ takhle vzpírat? Mně dává odvahu má láska. Má věrnost. Přišla jsem ti sem zasvětit celou svou duši. Bez lásky nejsem ani já, Sulejmane. Vzpamatuj se, Hirem. Nedráždí mou trpělivost a svědomí. Zde je dýka, zde je mé hrdlo. Buď mě té bolesti zbav navždy, anebo odejdu do vyhnanství. Už nikdy více neuvidíš mou tvář.
co říkáš? Co to znamená vyhnanství? Já jsem zvyklá na všechny možné formy útlaku. Teď odejdu sama. Když nic jiného, aspoň má hrdost, nebude znevážena. Hirem, dej si pozor. Vrháš stín na úctu, již ke mně chováš. Tohle chování už nebudu dál trpět. I hned odejdi a věnuj se dětem. Nech mě o samotě. Já mám chovat úctu. Mám se ti poddat. Abys mě mohl s nás zničit a využít. Je to tak. Vždyť já všechno viděla. Gilnihal. Máhy Devran. A v Ibrahimově paláci Sadiku Hatun. Konkubínu u dveří. Jdem tam dost. Stačí. Nepleť si mě s ostatními. Já nejsem Máhy Devran. O tebe, o svou lásku se už nebudu s nikým dělit. Takže do zítřka. Půjdou buď ty konkubíny, nebo já. Rozhodni se. Hirem Sultan? Můj ty božinku. Sultanko, tak co se stalo? Jdi ode mě, nech mě samotnou! Nedělej mi to, Hirem, počkej! Co jsi provedla? Sultanko! Výsosti? Výsosti... Co je, Symbile? No, ta ruská konkubína je připravená se s vámi setkat, můj pane. Zmysl, co to? A Tania? Klič se mi z cesty! Rychle vracíme se. Vždyť já a sultán. Žádný sultán, nech si o něm zdát. Jdi přede mnou. No tak. Honem. Ah, tady jsi. Měla jsem o tebe. Hirem, co je ti? Proboha, co je ti? Nebo jsi ublížila té ženě? Zabila jsi ji? Jestli řekneš ještě slovo, zabiju tebe. Pane bože, tak mluv u všech všudy. Ublížila z vladaři? Jestli mu skřivíš jen vlásek, tak přijdeš o hlavu. Sultánko, řekni něco. Neděs mě. Gilnihal? Zbal nám věci. Zítra odjíždíme. Sultánko? Gilšach, máš temiánový olej.
Natřem ho sem, chytla mě bolest. Nesu ho, sultánko, ale hlavně mám důležitou zprávu. O co jde? Něco se tu stalo. Viděla jsem vzteklou Hirem, jaký krvácí ruka. Byla s ní Nigar. Nejspíš se vracela od sultána z jeho komnaty. Jakže? Co měla s rukou? Víc o tom nevím, ale bylo vidět, jak se třese vzteky. Najdi Nigar Kalfu. Poslal tě do vyhnanství? Vyhnanství jsem už zažila. A už nikdy více. V tom případě proč odcházíme? Řekla jsem výsosti, že buď odejdou konkubíny, nebo ráno půjdu já. Pak jsem šla pryč. To snad ne. Co pak to se říká mocnému sultánovi? A co s tím? I kdybych já mlčela, srdce nebude. Nedokážu mu zabránit. Neumím si poručit. To je konec, Hirem. Tebe už nikdo nezachrání. Ano, a jaký konec? Stejně nemám proč žít. Co je to tady? Všechny do postele! Co se děje, Symbile? Sultán poslal tu konkubínu pryč. Provedla snad něco? A bože, jak by mohla Dajátum? Ani tam nestihla vstoupit. Když jsme přišli, tak byla uvnitř Hirem sultán. A jak potom vztekle vyrazila ven, bože můj. Sultán nás poslal pryč. Dobrá. Odveď ji do pokoje. Samozřejmě. Třeba ji poslal pryč kvůli Hirem. Ta vychrtlina se mu nemohla líbit. Zmlkněte! Nepřidělávejte mi starosti! Valide. Pochopila jsem. Mluvte, Dáje, co se děje. Vím, že vás to nepotěší. Ale Hirem opět rozvířila vody harému. Nevím, sultánko. Nechtěla mi nic říct. Lže vám, má paní. Hirem krvácela ruka, viděla jsem to. Tak mluv. Ptala jsem se mockrát. Nechtěla to prozradit. Za žádnou cenu. Mezi jeho výsostí a jí se něco přihodilo. Souvisí to s ruskou konkubínou? Nejspíše ano. Protože sultán ji poslal pryč ze zlaté chodby. Nechtěl ji. Okamžitě vyzvíš, co se tam stalo. Vynasnažím se, sultánko. Teď můžeš odejít. Gilšak, všechno sleduj. Něco se děje. Měj oči na stopkách.
Dobré ráno, výsosti. Není nijak dobré. Stalo se něco, pane. Proč jsi přišel? Benátský vyslanec. Teď ne, později. Když by člověk řekl, že už přišla k rozumu, pohleďte, co udělá. Zlozvykům se člověk neodnaučí jen tak. Válide, vím jistě, že Hirem sultána ze srdce miluje. Trápí se, i když nemá důvod. Jen se bojí, že o něj přijde. Výsosti, chováme k ní úctu. Ale tím, co dělá, škodí sama sobě. Gilfem má pravdu. Přesně tak. Chod harému nikdo nesmí narušovat. To, co dělá, není správné. Ale já Hirem rozumím. Jen pouhé pomyšlení, že by byl Ibrahim Paša s jinou, mě ničí. Jak se s ním můžeš srovnávat? Ty jsi členem rodiny. Co pak by měl Ibrahim Paša tu troufalost být s jinou? Pokud by se to stalo, rozvedeš se. Rozbiješ manželství i jeho postavení. Matko, Bůh, chraň, co to tu vykládáš? Mluvila jsi o příkladu, tak i já jeden uvedla. Jsi s Hirem moc často. Podívej, jak tě ovlivňuje. Mami, jedeme na výlet? Esmo, vezmi Mehmeda ven na vzduch. Ty pojď taky, mami. Teď běž s Esmou, já přijdu za vámi. Ano, princi, honem. Pojďte, něco ti venku ukážu. Gilnihal, pospěš, prosím. Vem i tohle. Hirem, zkus se uklidnit. Jak se dostaneme z paláce bez svolení? Kam chceš jet? Co chceš dělat? Poradila ses s někým? Na ulici nezůstaneme. Najdeme nový domov. Ano, slyšela jsem o tom mluvit Cymbila. Hirem řekla, že půjdou otrokyně nebo ona. To je aspoň troufalost. Postavila se jeho výsosti? To není možné. Mě tím nepřekvapila a pro vás je to dobře. Ano, moc dobře. Sama si připravila konec. Boží spravedlnost existuje. Jeho výsost sultán Sulejman. Co tvá ruka, pořád tě bolí? Tahle bolest nic není. Já naříkám pro ránu, již mám v srdci. Ale můj hlas nikdo neslyší. Co ty připraví? Vždyť jsem to řekla. Čekám na tvoje rozhodnutí. Buď půjde konkubína, nebo já. Řekni děvčatům, ať nechají ty ruské dívky na pokoji. Dohlédni na ně, ať se jim nic nestane. Co by se jim stalo, Cymbile? Jedí, pijí, nic nedělají. To je mi jedno. Hirem sultán tady taky nikdy moc nepracovala. Cymbile, Ibrahim Paša se chce setkat s Nigar Kalfou. On mě volá? Už se nad tím zamyslela? Bez mého svolení přece nesmíš nikam odjet.
Kde jsou mé děti? Ať je přivedou. Myslíš, že si vezmeš sebou i je? Já se ven dostanu, Sulejmane. Žádná síla mě nemůže zastavit. A nevyjdu-li živa, najdeš tu mé tělo. Dávej si pozor na ústa, Hirem. Nepřej si, abych tě za to vše musel potrestat. Pak už by nebylo cesty zpátky. Já dala do hry všechno. Nevydržím tady s touhle ženou už ani jediný den. Buď půjde pryč, nebo se zabiju a bude klid. Vítej, můj synu. Já teď, že? Vítej. Bratře. Gilfem. Chci mluvit s matkou o samotě. Synu, tuším, co tě trápí. Vím o Hiremině nestoudnosti. Jistě, že je to nepřípustné. Taková troufalost. Válide, mám k tobě jednu prosbu. Ty budeš mít největší radost z mého odchodu, viď? Hirem. Zbalila si věci? Ano, zbylo toho málo. Co jsi řekla sultánovi? Že odcházím. Prý nesmím. A já, že půjdu. Nebo si sáhnu na život. Jak to uděláš? Z paláce nás sami nepustí. Utečeme. U Sarajburnu nasedneme na loď a odplujeme. Přišla se snad o rozum. Tam nás uškrtí a hodí do moře. Dobře, na nás nemysli, ale mysli na své děti. Moc tě prosím, zapomeň na to. Tak požádám Ibrahima. Ten mi určitě rád pomůže. Pro Boha neblázni. Nedělej problémy ještě pašovi. Udělá všechno proto, jen aby se mě zbavil, neboj se. S tou je konec. Ztratí veškerou svou moc. Doufejme, že splní slovo a odejde. I kdyby ne, tak co? Sultán se jí už stejně nepodívá do tváře. Upletla si na sebe oprátku. Я не смогла пройти через двери падишаха. Я не стала королевой. В этом дворце королев много. Ты забудь. Jak se rozhodla jeho výsost? Se mnou se o tom neradí. Jak to má vědět? A bože můj. Daje Hatun. Pokud si to tak přeje, dobrá. Co tu ještě stojíš?
Symbile, co se stalo? Znovu zavolali tu konkubínu do Halvetu? Milosrdný bože. Honem nestvůj. Zavolej Nigar. Ať mi pomůže a poví to Ibrahimovi. Jeren, nezačínej s tím. Pak to nezastavíš. Uvažuj. Nigar, něco chci. Potřebuji sehnat člun. Večer utečeme. Ale jak to mám udělat? To není v mé moci. Utéci z paláce je nemožné. Pak tedy je tohle má poslední noc. Do rána bude v paláci jen mrtvola. Utři si ty slzy. Stalo se, co jsi chtěla. Jeho výsost posílá ty Rusky zpět. Opravdu? Jedou pryč? Ano, už se začali balit. Děkuji ti, bože. I on mě tedy miluje. Bůh mě vyslyšel. Sultán se mě nevzdal. Co na mě hledíte? Řekl jsem, že odcházíte. Kam odcházíme? K sultánovi snad? Tahle část života vám skončila. Vracíte se, odkud jste přišli. Slyšela jsi? Prý odcházejí. Hirem sultán si dupla a bylo to. Zmlkněte už, klevetnice! Ticho tu bude. Jděte do svého pokoje, seberte si své věci a vraťte se sem. Nic na plat, je to příkaz sultána. Bravo, Hirem sultán. Co řekne, vladař udělá. Pěkně si, sultánku, hýčka. Brzo pošle pryč nás. Pane bože, taková ostuda. Válide, uklidni se. Jak bych mohla hátit, že? Je to hrůza. Jen proto, že ona to chce, pošle ty dívky pryč. Ta ho moc hezky ovládá. Nebudu se divit, až jednou pošle pryč i mě. Tohle není dobré. Začal ustupovat. S takovou nás mohou čekat ještě větší pohromy. Bůh, chraň výsosti. Neboj se, válide. To vše přece svědčí jen o tom, jak moc jsou do sebe zamilovaní. Hatiče, do harému láska nepatří, narušuje řád. Láska člověka zotročí. To může být náš konec.